Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude komentovaný replay s novým Emilem, s Emilem 1951. Už jste pravděpodobně mohli vidět záznam streamu, nebo přímo jste byli na tom streamu s tím Emilem. Kde jsem s ním hrál 13 bitev. Teď už s tím tankem mám nahráno trošku víc a mám na, ně, mám, na něj tím pádem takový trošku ucelenější názor. Už jako si myslím, jako že dobře vím, jaký jsou jeho silné a slabý stránky. A což jsem ještě na tom streamu úplně nevěděl, protože přece jenom ten stream jsem zapínal, když jsem na tom tanku měl, myslím, 10 her, nebo něco takového. Takže teď už na něm mám nějakých 30, takže už, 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 jako malinko nějaká knowledge o tom, o tom tanku, jak se chová z praxe uh, z bitev a nejenom ze statu, tak nějaká ta knowledge tam už doufejme, doufejme je. Uh, ještě než se pustíme do té do, do tý bitvy jako takový, tak to jenom takhle Poděkuju tentokrát na, zač na začátku videa všem členům tohoto kanálu, moc krát děkuju guys za podporu, v opravdu moc si to vážím, pokud byste i někdo ostatní chtěli podpořit mě, můj kanál, můj tvorbu, můžete naštít popis tohoto videa, kde naleznete hnedka v prvním odkazu uh, odkaz na, na případný uh, členství, potom tam taky naleznete uh, můj Discord a můj Instagram, takže rozhodně... To počekujte, hoďte si follow, joinite Discord, ať, ni ať nic nemyslíte. A jdeme na tuhle tu bitvu. Uh, je to teda horší než Tech3 Tech Emil. Uh, má nějaké jako lepší stránky, ale overall ten tank není zase tak strašně dobrý. Uh, tady na té mapě, na ropných polích, uh, se dá zahrát velmi pěkně, protože furt máte prostě 10 stupňů deprese. A když opravdu používáte tu depresi, tak ta věž je velmi těžko probitelná. Ale jak máte na té věži o nějakých těch 20 až 30 uh, mm míň než ten Emil, tak v, ono to jako opravdu někdy dělá ten rozdíl, že vás prostě probíjí třeba sedmičky Goldama uh, nebo osmičky ne, jako st standardní municí a to zemi prostě s normálním Emilem jako nedělo. Uh, zase oproti normálnímu Emilovi, tenhle tank jezdí prostě 40 a fakt jako jezdí 40. Vidíte, že prostě úplně bez problému si drandím 40. A je to, je to krása. Uh, takže to je jako silnější stránka. Uh, bohužel další nevýhoda, oproti klasickému Tech 3 Emilovi, tak je, taky gun handling. Klasický Emil má velmi, jako dobrý gun handling, jako na to, co to je zadělo. Uh, má ještě o 10 větší alfu Tech 3 Emil, tuhle má jenom 310, Emil 1 má 320. A Emil má ta lepší gun handling, a nejen, že má jako lepší gun handling, jako base, ale Emil má ještě, Emil má ještě super přesnost, že jo, jako, jako OP spotřebák. Uh, což, z, jako já o tom mluvím často, uh, jako ta přesnost, to, to OP vybaví na tu přesnost je hrozně podceňovaný kus vybavení, jak tady pěkný trek na toho igla. Uh, protože je strašně důležitý prostě umět trefovat a probíjet rány a ta přesnost, uh, ta přesnost tomu strašně, strašně, je, strašně napomáhá, protože nejen, že v podstatě se vám to dělo nerozměřuje, takže můžete snapshotovat, ale prostě trefujete pixely. Uh, takže tady to dělo, to dělo je fajn na takový jako kratší vzdálenosti, ale na nějaký delší vzdálenosti to opravdu jako není. Uh, tadyhle jsem odchytl teda Enemáckého Emila dal jsem mu dvě rány. Zkouším tady ještě nějak, nějakou ránu, bohužel se mi to asi nepovede. I když nechal jsem si jít ještě tu jednu a teďka zabiju toho Reva. Tak, uh, score je teďka 2-4, uh, 3v5. Bohužel jsem dostal ještě od Emila. A když si to pozastavíme, tak vidíme, že naše 49. pravděpodobně je na to Grave Digra. Uh, Enemy Viking je na dvě rány, Scorp je taky na dvě rány, uh, 32. je na z jo, trochu štěstí tři, ale spíš čtyři. Kdyby popadal vykřičníček, tak by to možná padlo. A nevíme, nevíme, kde je, kde je Indien. Indien bude někde tady nahoře, protože tam prostě svítil jako předtím. A uh, já jsem se rozhodl, že si pojedu tady teda teďka sfarmit toho, toho hřbitovníka, který tady bude sám. A uh, výhodou oproti Tech 3 Emilovi opět je, že vy nabíte zásobník cirka rychleji. Což jako je to takový příjemný bonus, není to nic jako co by prostě vás, z vás dělalo jako mnohem lepší tank než je, než je těch 3 Emil, to rozhodně nejste. Ale uh, docela se mi líbí, že tenhle ten stroj není tak strašně šíleně broken jako klasický Tech 3 Emil, když vyšel jako, jinak, uh, pardon, než jsem zabil toho Gravedigra, tak to bylo 1v5, takže vo, od teď 1v4, situace, bylo to 1v5. Ještě dokončím myšlenku, líbí se mi, že tenhle ten stroj není tak strašně šíleně rozbitý jako těch 3 ML. Jako jo, samozřejmě je OP, ten stroj je OP jako prase, ale na to se už prostě musíme zvyknout, že nový premiáky v bednách tak jsou prostě OP a že tahle ta hra prostě je pay to win, ať chceme nebo ne. Ale líbí se mi, jak uh, jsou ty stroje každý je malinko jinak zamýšlený. Uh, tech 3 Emil je opravdu taková ta tvrdá hevina, kterou, kterou prostě postavíte do Haldownu, do side scrapu, nic, vám, nic vás neprobije. Prostě uh, jste jako nezničitelný, máte přes 2000 HPček, což je o 150 víc, než má tady ten Emil. Máte prostě OP spotřebáky, super forsáž, odsouváte z každé situace. A tenhle ten stroj je takový spíš jako taková metková verze toho Emila. Uh, nemáte tolik armoru, i když jako furt máte armor, máte třeba silnější vanu. Uh, pořád máte tu silnou věž při používání desetistupňový deprese. Prostě jako budete cinkat. Tady jsem teda necinkal, protože to bylo jako na kolmo, no. A střílel mě ten, ten Emil 1951, ten enemy a ten Emil má prostě lepší pené, ještě má uh, 19, 1951 lepší pené na Apečkách uh, APčkách i CRkách, než, než těch, který Emil. Takže každý ten, každý ten tank má prostě něco a uh, mně osobně přijde 1951 o něco málo zábavnější, protože je protože prostě pohyblivější. A to, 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 jsem jenom chtěl jako nějak takhle uh, srovnat nebo prostě clarify note, uh, to, co si myslím o porovnání těle těch dvou tanků, ať se pak vyhneme zbytečným otázkám v komentářích a na streamech, které, tanky lepší, můžu vás odkázat jenom na tohleto video, kde to všechno říkám. Tak, hrajou uh, hraju teda pasivně, našel jsem tady škorpa, dávám mu ránu, bohužel velikánský low roll, uh, a teď tím pádem já jsem teďka, protože jsem to škorpa potřeboval zabít, tak jsem musel nabít hečku a probít ho, což se mi povedlo. A bohužel teďka na mě najel ten enemy viking Naštěstí misuje jednu ránu Já teďka musím, musím najít k němu On mě prostě bohužel nějak probije Pravděpodobně mě prostě střílí do věže Což ne Střílel mi do vany A teďka mi najel ještě je, ještě Indian na záda Další věc, který jsem si všiml u tohohle tanku Dostává munici Velmi často dostává munici Ať už prostě doboku do, do věže úplně všude dostáváte munici Doporučuju vozit jak ochranou sadu tak uh, ve vybavení tu věc na lepší odolnost bedny s municí. No v této situaci, já jsem si už myslel, že, že jsem úplně hrozně mrtvej. Uh, moje výhoda je, že ten Emil teďka, teďka nabíjí. Uh, bohužel nevýhoda je, že na mě najel ten Indian a vidí tady na mě 32 a ona na mě fakt vidí. A já jsem si teďka říkal, no já jsem mrtvej. A mám prostě, já mám teďka tři, tři rány v zásobníku budu mít a jsou to tři one shoty. Já nesmím ani jednu ránu prostě prodat. Nechám si přebít ten klip. Dávám si pozor, ať ta 32 goldem. Naštěstí tady dle mi vyšla rána na toho Indiana. Vyšla mi tady rána na tu 32. Uh, 49 tady pan chytré, vyšla mi rána na to Emila. Jedna ve koloban Loban vyhrán, 6 kg půlovka, 4585 damage. A přesně na tohle jsou ti Emilové prostě a tak strašně silní Na late game, vy jste prostě nej, vy jste jedny z nejlepších defenzivních tanků ve hře prostě. Uh, s málo tankama jsem, jsem jako vyhrál tolik late game 1v, Z počet, to je jedno nepřátel. Mně uh, mě prostě ten playstyle, je to, jsou to strašně jako dobře, dobře udělaný tanky na blitz, podle mě blitzu, blitzu sedli. Uh, ty švédský heviny mnohem víc než, než na PC vodku a je to prostě úplně super tank. Jestli, jestli opravdu chcete jeden z nejlepších, ne, neříkám nejlepší, ale jeden z nejlepších osmičkových premiáků. pokud máte rádi krana a celkově tu liny a máte nějaký spare money na bedničky, tak, tak rozhodně jděte. Uh, já teda se přiznám, já jsem říkal na streamu, kdo jste nevěděli stream, já, mě padl z první bedničky, já jsem kupoval tu 1 plus 1, a padl mi hnedka z první, takže... Hold za, za vánoční event, za snižítka a za tyhle ty bedničky se mi vrátil všechen unlock v bedničkách ever snad. Tak jo, já, já doufám, že se vám tahle ta bitva líbila, pokud jo, rozhodně tam dropněte like, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na tenhle tank a případně, jestli jste ho kupovali, hráli, napište mi něco. K bitvě teda byl to MK válečník High Caliber. Uh, půlovka, ocelovka, koloban, uh, byl tady Reaper, to byly ty poslední uh, tři rány, uh, 14,24 base expů, uh, 17 17 17, perfektní efektivita střelby, žádnou jsem nemysnul, což je se zásobníkem velmi důležitý, bohužel to není úplně, nestává se mi to moc často díky tomu, že ten tank nemá moc dobrý handling, tak to dělal fakt jako někde trolí. Uh, co se týče výdělku, je to premiák, bylo to bez fialových boostrů, takže za 4,5 tisíce jde 6 kilů, uh, 150 tisíc. čistý uh, nějaký teda 95 rubího, takže tak. Uh, dobrý, tak jo. Uh, já vám teda moc krát díkuju, že, že, jste koukali, jak už jsem říkal, hoďte like, pokud se vám video líbilo, uh, budu se vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Stay tuned, čekněte ten Discord a Instagram v popisu a členství v popisu. Mějte se a ahoj. E